Když na svět dolehlo stáří a z mysli lidí vymizel úžas, když šedivá velkoměsta zvedla k zakouřené obloze vysoké, ponuré, ošklivé věže, v jejich stínu se nedalo snít o slunci ani o jarních rozkvetlých loukách, když učenost svlékla ze země její plášť krásy a básníci již zpívali jenom o pokroucených přízracích, viděných zakalenýma, dovnitř obrácenýma očima, když se toto vše stalo a dětinské naděje navždy pominuly, jeden muž se odebral ze života hledat prostory, kam ze světa uprchly sny. O jménu a příbytku toho muže se mnoho nepíše, neboť ty pocházeli ze světa bdění. Říká se však, že obojí bylo nevýznamné. Stačí vědět, že bydlil ve městě vysokých zdí, kde královal neplodný soumrak a že se celý den lopotil uprostřed stínů a vřavy a večer se vracel do pokoje, jehož okno se neotvíralo do polí a hájů, ale na šerý dvůr, kam v tupém zoufalství civěla jiná okna. Leda, že se někdy člověk daleko vyklonil a upřel zrak nahoru na sunoucí se tečky hvězd. A protože pouhé zdi a okna musí brzy dohnat k šílenství člověka, který mnoho čte a sní, obyvatel toho pokoje se noc co noc vykláněl a upíral zrak vzhůru, aby zahlédl alespoň zlomek čehosi jiného, než je svět bdění a šeť vysokých velkoměst. Po létech začal nazývat pomalu plující hvězdy jmény a ve své obraznosti je sledoval i poté, co mu lítostivě zmizeli z dohledu. Posléze se jeho zraku otevřelo mnoho tajných výhledů, o jejichž existenci žádné obyčejné oko nemá tušení. A jedné noci byla přemostěna veliká propast a obloha plná snů přetekla dolů až k oknu osamělého pozorovatele, aby splynula s dusným ovzduším jeho komůrky a vpustila jej do svých pohádkových zázraků. Do pokoje vnikly dravé proudy fialové půlnoci, blištící se zlatým prachem. Smrště prachu a ohně, vířící z nejzasších prostorů a obtěžkané vůněmi ze zásvětí. Vlily se tam opojné oceány, prozářené slunci, jež oko nikdy nespatří. A v jejich vírech pluli zvláštní delfíni a mořské pany z nezbadatelných hlubin. Snílka obestřelo bezhlasé nekonečno a odválo jej, aniž se dotklo těla, které se strnule vyklánělo z osamělého okna. A příboje dalekých sfér jej podny nepočítané v lidských kalendářích zlehka unášely vstříc snům, po nich toužil. Snům, které lidé ztratili. A po mnoho cyklů jej něžně nechali spát na zeleném břehu rozbřesku. Na zeleném břehu, kde voněly lotosové květy a kvetly hvězdičky rudých hyacintů.